Krásné poledne, jsem Ludmila neboli Baziliškus Ludmilus. Zaspívám vám na uvedení píseň. Jmenuje se Interkancionála. La a a, la a a, la, la, la la, la a, la la la. Děkuji vám za možnost se takto prosadit v katolicko-gotických kruzích. Jsem moc šťastná, že mohu zpívat Interkontinentálu a také Interkancionálu. Jsem Bazilika Minor jménem Oliheň Máša. Mám ráda, když ve mně moji drazí hosté zpívají stylem velryb nebo strakapoudů. Když zpívají z jednotného červeného kancionálu, který je vyveden v krásné rudé barvě, potřebuji jen posekat trávu a přečíst si kladivo na čarodějnice. Kéž by mě navštívil ve snu Cyril Alexandrijský, který založil krásný sboreček Alexandrovců a zaspíval mi hymnu Setkání mládeže ve Žďáru. Já Bazílie Ludma pro přátelé jen Jitrnice, jsem moc šťastná, že jsi se mnou. To říkávám vždy před rituálem ukládání souborů a seznamů. Když je úplněk, sejdeme se na rohu Koněvovy ulice. Řeknu vždy, ha, bububu, já už tady nebudu. A koupím si savo na čištění skvrl. Kéž by ze mě vyhnali 7 zlých skřetů jako z Marie Magdalény. Kéž by tu s námi byl Plutarchos neboli pes od Disneyho a Plojhar.